V minulém díle jsme viděli celkem 5 opuštěných tanků, kteří se nacházejí v Chorvatsku v pohoří Dinara, severně nad městem Knin. A nyní se podíváme na jednu T-55, kterou si projdeme zblízka. Měli bychom si nejprve něco říct o tanku T-55 a já bych začal technickými parametry. Jde o tank, který je určen pro posádku 4 osob, jeho hmotnost je 36,6 tuny a co se týče motoru, je tam model V55, což je vodou chlazený dieselový 12válec o úctíhodném objemu 38,88 litrů, který poskytuje výkon 433 kW, což je 581 koňských sil. Maximální rychlost tohoto tanku je 48 km/h. Dojezd je 400 až 500 km a s přídavnými nádržemi má dojezd zvýšen na 600 km. Co se týče pancéřování, je vyzbrojen 203 mm silným pancířem a hlavní zbraň je 100 mm kanon D10T anebo D10T2S. Sekundární kulomet je 7,62 mm kulomet SGMT v ose kanonu a jeden kulomet DŠK 12,7 mm. Tanky T-55 jsou řadou sovětských bojových tanků zavedených do služby v letech po druhé světové válce. Prototyp byl dokončen v roce 1945 a nesl označení T-54. Série T-55 se nakonec stala nejprodukovanějším tankem v historii. Odhadovaný počty kusů se pohybují od 86 000 do 100 000 kusů. V sovětské a ruské armádě byly nahrazeny typy T-62, T-64, T-72, T-80 a T-90, ale zůstávají ve službě až u 50 dalších armád po celém světě a některé obdržely sofistikované dovybavení. Tanky T-55 se zúčastnily mnoha konfliktů, hlavně v době studené války, například v Maďarsku v roce 1956, u nás v ČSSR v roce 1968, ve válkách na Blízkém východě, ve Vietnamu, Afghánistánu, Jugoslávii a tak dále. Dodnes slouží v mnoha státech, většinou v zemích tzv. Třetího světa. Tisíce takových tanků jsou stále zakonzervovány a připraveny k opětovnému uvedení do provozu. Zajímavostí je, že tank T-55 byl také vyráběn v československé licenci. To bychom měli popis a parametry a teď se podíváme na odlehčenou prohlídku. Mám takový podezření, jestli nesloužil u české armády. Tady mu vytek asi olej. Ten vypadá, že jsem dojel tak, jak tady stojí. A je nejdál, takže se do něj moc netrefujou. Některé mechanické věci jsou i částečně funkční, ale má silný pružinky teda. Nebylo ke světlům, nádrže, které mají kulku v sobě, všechny, takže možná, že by je prostřelili, když je chtěli vypouštět. A jdem se kouknout dovnitř. Já jdem dovnitř, tady je nálepka Motobox, takže s těma motorky nepřepravovat, když se lepí nálepky. Tady je postavení střelce. Tak se tam půjdeme kouknout. Jak se střelcům jezdilo. Tady je od kulky dírka. Akorát jsou tady stíny všude. A tady to i funguje otáčecí. Tohle nevím, co bylo, to kanon. Tak. No to nejde víc otočit. Nejde. Tak na druhou stranu se musíš točit.
Tak. No, otočíme to, ale takhle ne. Ježiši, je vidět, že jsem nebyl na vojně. Tak. A nevím, jestli teda tam teď zvládnu vylízt zase nahoru. Tak, tady je vidět, že byly sedačky, už nejsou. To je asi na náboje. Tady byly náboje. Tady to vypadá jak nouzový východ. Nějaký čerpadýlka a takové věci. A někdy by se tady mělo dát hejbat věží, ale to teda vůbec netuším jak. Tamhle je periskop, takže já se zkusím přelíst na druhou stranu. Dopředu to se nedostanu, to je jako... Český to nebude. Z Políny, Pušton je úřad. Byla asi vysílačka, tam jsou 20 ampérový pojistky. Tady to teda fakt vypadá jak nějaký východ. Ale to už asi nebude funkční. Tady je vidět, že se točila celá věž. Takže přelezem na druhou stranu. Lezeme na druhou stranu. Au! Tak, tam je teda užší vchod. Aha. Tam nevím, jestli se dostanu. Takže nejsem nejhubenější. A to se dá i zavřít. Tak a jsme vevnitř. Tady teda nějaký zástrčky. Žádná páka na otáčení. Haló! Hej, Lukáš straší. Haló! Páka na otáčení děla tady není. Tady to je na nohy. Takže jako nevím, jak se otáčelo dělem. Pozor na hlavu. Tady. Točí se dělo. Je zaaretovaný někde. Tady je, kolik stupňů to je. Tady je přepínač. Pane, musíte to dělo odaretovat. Jo, to se řekne. Tady ta strana není moc hezká. Já bych byl jasný tankista, kdybych šel na vojnu. Co bude s tím dělem? Netočí se, teď se to zaklapne poklop. Prdýlko mě to tam nechá. Tak, zavřeme po sobě. To je základ zavírat. Zavřeme. Nejde. Nic nejde. Chtělo by to promazat hodně VDčka za mě. Hodně VDčka, no? Hodně VDčka, pak by to možná jelo. Trošku nafty tam nalejem. A baterku teda. Baterka je špatná. Tak. Tady je ta sedačka, ono vypadá jak složená. Tam je řidič. Tady bude řidič, ano. Nebo spíš vedle. Dělo je pevný. Výrobní číslo je 0914. A český nápisy tam nejsou. No to teda nevím, jak tady
Tak tohle už pro mě není vles. To už je opravdu... No oni v armádě ty silnější dávali do kuchyně. No já vím, no. Hele, tam ti asi chybí na adaptaci toho dělání. Asi jo, asi jo. Tohle funguje. To je dobře. To je důležitá součást každého tanku. Že to nechali Ve váčku. zadělaný. Nevím, jestli stoupali na všechny ty trubky a hadičky, co stoupám já, když vylejzali. Ale je to možný. Tak. A tady není volant. Tady je páka. Dopředu, dozadu. Ruční brzda. Plyn, spojka. Bez spojky to asi nejde. Jako pro mě by asi tank nebyl. Si přehodnotím svoje životní cíle a tankista ze mě nebude. Já bych mohl jezdit na tomhle sedátku. Všechno vidět. Otáčím se s dělem. No, pěkný tank. Lukáš mě jde pomoct zavřít To musí být 2 lidi. Ježiš. Počkej, tamhle u tebe. Ale. Vidíš tu závlačku? Je. No. Ne. Nehneš si. Nehneš, ale na ní to je, no. Ta by se musela vyndat. Je to špatný. Ale je zajímavé, že palivo mají takhle zvenku. Normálně. Je, to možná jsou přídavné nádrže. To fakt vypadá, že to prostříleli, aby to vyteklo. Tam je zavřen. Tady je hliník, kdybyste někdo scháněl, chladič vykupujou. Je teda velký. Jde střílet, ale nevypadá to, že to je kulomet. S tím už nejde hejbat. Nejde, mají to rozbitý. Tady to bude přístup k motoru. Když vlezeš do té druhé, tak můžeš zkusit tu dělovou věž otočit. Musíš z druhé strany, tam jsem zavřel poklop. To je masakr, viď? By tam nikdo nelez. Je to azbukou, no. Není český. Motohodiny. Ty, ale to není z Čech. Tank. Není. To je jejich, tady je nápis Já jejich. vím, to bylo vevnitř. Ty, a tohle je jak nový. Jo. Zkus tam sednout, já se tam nevejdu. Jo. Ale hadice, všechno tady je. Všechno tady je, no. To muselo být hrozný tam být. To je plechovka, tyjo. Hrozně málo místa. Tady už se vypojila hadice. Ale podle mě mi 2 přídavné nádrže tady chybějí. Asi jo, no. Tady. To už má někdo na motorce namontovaný. Jo, tady ještě byly, no. Takže kdyby vás zajímalo, kdo sundává nálepky, Tak to dělá armáda. Někoho to zajímá, že tady byli. Mají dát video na YouTube. Prostě nelepte nálepky. Na tanky. Akorát práce. Jsme potkali vojáky cestou a říkali, jestli tam něco bude, tak to sundejte. Jo. Jako nalepte nálepku, 1 přibyde a jdeme po vás. SPZ-ku máme. Hele, po vojácích zůstalo. Ještě to kouří. Tak na. Ještě to kouří, to si vezmu.
Ty motoboxy jsou agresivní. Neumějí dělat reklamu, tak to lepějí všude. No a je to čistý. Tady už to tady zaber, jak to vojáci ráno tady sundali. Tady vojáci sundávali dneska, jsou tady po zemi poházený, to je vidět. No kamera to nezavostří, ale jich tady hromada. Tady zapomněli foťáky. Hele, to je Ty ten jo, nový gimbal letošní. GH5 s tím novým gimbálem, veď? Wow! Dědek! Tak to není možný. Ty jo, dědek! Koukněte na to. Koukněte na to. Panasonic Lumix FZ1000. Jako někdo měl vkus. Měl rád Panasonicy. Jo. No a my se tady loučíme. Loučíme a zas příště. Za rok to jedem zkontrolovat. Jo. Odlepit nálepky. Čistku. Protože takhle to fakt nejde, lidi. Lepte si doma nálepky na zeď. Maminka, když jsem lepil se na postel nálepky, tak mě taky vždycky strhala. A musel jsem to pak čistit jarem. My jsme takový maminky spolu s vojákama. Musel jsem to jarem čistit a nebyla to žádná sranda. Nevím, jak jste na tom vy.